vážní studenti, dnes jsme se rozhodli navštívit Dílenické gymnázium, abychom prozkoumali vědomosti učitelů na zdejší škole. Tady s mým partnerem Honzou Sachem. Honzo, pozdrav. Ahoj, kone. Ne, tam. A dobrý den, diváci. Takže teďka nestačí, než se do toho vrhnout a jdeme na to. Pes Hurvinka, no tak to vím bezpečně, že? Žery! Hurvinkův pes. Dobře, mám vážně odpovídat, jo? Samozřejmě. Jo, tak abych to dotahoval, tak Canberra, no. Dobře. Canberra. Sydney. Dobře. Morula je útvar, který se vytváří při rýhování zygoty. Morula blastula, jestli se nepletu. Vybavuju si z dob svých gymnaziálních studií jakési, ale teďka nejsem opravdu schopen to říct, nějaké fáze toho dělení buněk nebo něco. Morula blastula, něco takového. No, to si tak pomínám, ale to je to nevím. To je malý, to je malý, to je nějaký dělení buněk, ne? Ne. No tak, na 2000 bankovce prezident není 100%, ten je pouze na 5000, a to náš první, takže na 2000, jako jdou chronologicky, ty postavy prezident být nemůže, protože se tam střídají, jestli se nepletu, muže a ženy, tak by tam měla být žena. No a teď už jenom zbývá tam tu správnou osobu dosadit, Ema Destinová. Karel čtvrtý. Karel čtvrtý, tak jdem. Ježkovi oči. Na 2000 bankovce? Ale neraďte se, paní profesorky. Tak Tomáš Garrigue Masaryk. Dobře, tak Tomáš Garrigue Masaryk. A kde na 5000, jestli jste? Já jsem nikdy nedržel v ruce. 5000 bankovce, no to možná učitele taky ne. Nepadáme. Často do styku, ale... No, jako učitelka. To tedy nepřijde, to je fakt. To víc našich kolegů, jako stěžovalo, že mají zkušenost. To do naší reportáže taky zahrnem. To tedy fakt teď nevím, teda... Masaryk. Ale nevím, fakt nevím. Dobře. Dneska se mi vybírá. Já jenom často nevidím. Já vidím tak jednou za měsíc a pak se dneska roztruce. Já myslím, že mám tady. Dobře. Naleziště ocely, v České republice není. No tak ocel se dost těžko dá nacházet, to mě nedoběhneš, Peťo. Ten náš dělá... Tudy. Bravo! Jo, to! Že se žijí bez nás? No já tudy, tam. Good.
Tak se na to říkáš, Honza, šlo to. No, mě určitě. A mě poděšil obzvlášť pan Zemánek a sice se do závěru nedostal, ale nejlepší byl pan Aubrich, který na hlavní, na otázku, co je hlavní město Kanady, odpověděl Ontario. A co je to a co je to transka, neboli transexuál, odpověděl, že je to stavební společnost, takže to je všechno a díky za pozornost. Ne? Takže, za jaký jsem dostal pan Menzel Oscara? Oscara dostal? Třeba... Na Old Lady. Jiníček a Mařenka. Jiníček a Mařenka, výborně. Nebyla to první hlava chlupná, myslím. Kdo je to Transka? Takový, je to takový... Transka? No, to takový trendový název, je to zkrátka... Transka mi už jsem říkal. Na úplně. A ty italský jméno, co myslíte? To auto není křesný jméno, že jo? No to my vám nemůžeme vlastně radit, protože jsme tady tak jako... Jestli si říkám Al Pacino, ježíši, tak nějaký... Louis určitě ne, že jo? První písmeno vyřekněte. Je to taky A na A. První písmeno. Tak nějaký Antony, to nevím. No, Antony, a ještě jednou. Antony, italský. Antonio. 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 Tak se řekněte teda. Antonio. Antony.